všechny lidi u nového Minecraftu, u duelu. Třeba si zahrajeme dneska u HC Run, uvidíme, jak na tom budeme. Jo, nic neslibuju. Já už jsem začal Bedrush. Jo. Uvidíme, jak mi to půjde, už jsem to strašně dlouho nehrál, takže v tom nejsem vůbec dobrý. Jak můžete vidět, tak jsem nejsem fakt vůbec dobrý. Jo, takhle. Si nesmím moc shiftovat. Tak vypadá to, že Borec není úplně jako nějak dobrý, protože si obecně postavil vlnou v Bedrushi. Což mi přijde takové trošku. Ježiš, už mě dochází vlna. Já pozor na něj. Pořád cápka, staví. Co uděláš? Já teď jsem mu dal to, ok, docela mi dával teďka. No to bude trvat 3 sekundy, než se respawne. Mezi tím mu to můžu snažit. Tak, hop. A teď ho zkusím zabít. Bude se mu tak vkáča. Okay, tak to mě asi sundá, ale je bez postele. To beru jako toto. On si tu postavu potom ještě bude obrňovat, protože vůbec netuší, že jsem mu zničila, ale uvidíme. Kde? Pojď sem, kamaráde. Pojď. Uvědomím si, že mám nůžky. Ne, jsem vyhodil svůj meč. Ne, jsem vyhodil meč. Pojď, kamaráde, teď tě úplně dostanu, kámo. Už, protože máš málo. To bys tak zabarikádoval? Kde? Tady budu se celé rozkopat. Teďka, protože on se teď bez tak... Kde je? Kam ještě teďka zdrhal za mnou? Ke mně? A ničím mi ji postal? Asi se neschoval za ostrov. Vypadá to, že se za ostrov neschoval. Do té bejsky nevím, jestli se dá úplně jako nějak dostat. Jasné, tak takhle, kamarád. Tak teď si otevřel prohru do pekla, tak pojďme. Tak, Bedrush, dáme znova. Se nebude naborcat, jak mu to půjde. Jak říkám, nejsem vůbec v ten dobrý. OK, tak Borec se trošku laguje. Nebudeme lhat. Nebudeme nikomu lhat, Borec si je trošku zalagovaný, očividně. Nebudu ale přeskakovat. Hello, kamo? Borec co dělá? OK, vypadá, že mi dá. Má 5 HP, takže teď ho jsem úplně na pohodu. Taká malinka. A pojď, kamaráde, mě už nezdrhneš. Ještě ve vzduchu. Styl, co pojmoš. Tak, zkusme něco jiného trošku, jak mě to půjde, třeba The Bridge. Tak, pojďme. Tak, pojďme. Ok, tak ten mě trošku překvapil. Nebudu nikomu lhát. Pojď. No, tak to se nepovedlo úplně, jsem si moc naskočil. Dostal se zhora. Tomu nezapomeň, že tady je i luk, takže nemůžeš kempit úplně nahoře.
Pojď, vyskoč. Au. Dal jsem si golden apple. Jak ti je teďka? Když mám víc hápek než ty. Výborně. Očividně si Boreček hodně pomohl. Jdem. Ne, dobrý. On je teďka hitne ze zádu. Ne, stíhal to těsně. Tak pojď, kamaráde. Co? To byl bug? Pojď, kamaráde. Co? Ok, tak s tím jsem nepočítal, že bude trošku lepší v té buildění. Víte o tom, že on se teďka zastavil tu cestu? Víte, on se to takhle zastavil. Mu ukážu kam. Jej, tak pojďme. Teďka nic neuděláš, protože mám luk a ty taky. Já si dám golden apple, v pohodě. Tak pojď. Borec si očividně nevšímá, ok. Beru to úplně zpátky, co? Jenomže ho to teďka trošku zdrží. On mě nezabil, takže on nemá zlaté jablko. Tak jsem mu dal krikit. Ne. Já musím dát aspoň jeden bod. Takhle to nejde. Co? Yes. You. I leave. Jak to stihnul? A nevadí. Já jsem si vybudoval teďka dobrou cestu, takže to dám. Vidíte? Jak ho nabít tím. On teďka půjde toto. Ale já právě, že to stihnu dřív. Co? Jak to, že se vracel? To mě třeba teďka, dáme pánové, vůbec třeba nenapadlo, že by se mohl... Vidíte. Pojď. To stihnu. Co? Mně přijde, že trošku let, jako... Nebudu podezíravě, ale přijde, že trošku hackoval. Tak si třeba zkusíme dát něco trošku jiného. Dejte odběr, na to nezapomeňte hlavně, jo. Dejte si zvoneček, třeba aby neuniklo žádné video. Já se jdu zatím podívat na UHC rany. V tom jsem teda nejsem dobrý, ale snad